Jeden z nejtvrdších chlápků v celém roku, Johnny Cash, se utkal s největším ptákem na světě. Ano, je to pravda. Johnny Cash se jednou popral s pštrosem. Krom toho, že boj prohrál, dostal káočko rychleji, než stačíte říct. I hurt myself today. Což je mimochodem jedna z posledních písniček Johnnyho Cashe. Mohlo to vůbec dopadnout jinak? Johnny Cash si spolu s prohrou odnesl i dvě zlomená žebra a ošklivý škrábanec na své hrudi.